Nejlepší studentské práce z oblasti ekologie se sešly při krajském kole projektu Enersol ve Střední průmyslové škole Otrokovice. V přednáškovém sále předváděli odborné prezentace nejen porotě, ale i dalším studentům sami tvůrci. Jedná se o 12. ročník krajské soutěže Enersol. Je to soutěž zaměřená na vlastně obnovitelné zdroje energie, snižování emisí v dopravě a další témata, která souvisí s environmentálním vzděláváním. Jak už jsem řekl, je to 12. ročník, z toho 9 ročníků už pořádala vlastně naše škola. V letošním ročníku je přihlášeno 28 žákovských prací od 41 žáků a jedná se o to, že 12 nejlepších postoupilo do tady tohoto krajského finále. Nejlepší práce z tohoto krajského finále potom postoupí samozřejmě na republikové finále, které se bude konat v Nymburku za 14 dní. Veškerá témata souvisí s environmentálním vzděláváním. Slyšeli jsme tady projekty zaměřené na obnovitelné zdroje energie, na čističky odpadních vod. Uslyšíme témata související s úsporou energie, ať už ve svícení nebo v dopravě. Takže budou to určitě velmi zajímavá témata. Za ty roky posouvají se nějak znalosti studentů v této problematice nebo úroveň těch prací? My jsme dneska v polovině. Já si troufám říct, že jsem velmi spokojený s úrovní těch prací, které jsme doposud slyšeli, protože všechny práce jdou do hloubky, jsou vytvořené z konkrétních dat, z konkrétních údajů. Je vidět, že ti žáci šli přímo do konkrétních míst, kde jednali s lidmi a opravdu si odnesli podklady, které mohli použít pro svoji práci. Jestliže v tom krajském kole sledujete tu úroveň, tak ji vidíte na velice dobré úrovni, ale to není to měřítko. Měřítko je ta celorepubliková soutěž, mezinárodní soutěž. A jestliže studenti našich škol, kteří tady předvádí svoji práci, tak jsou úspěšní, tak tady je vidět, že prostě se ta energie, kterou tomu věnovali ti žáci, kterou tomu věnovali učitelé, zúročí v tom, že jsou to prostě kvalitní prezentace, jsou to kvalitní prostě projekty a mimo to samozřejmě se tito studenti učí pracovat na něčem víc, než jsou povinnosti studovat. Naučí se prezentací prostě prosadit, sdělit svůj názor, obhájit svůj názor a to je taky velice cenné, takže je potřeba to vidět i v tom komplexu, že to není jenom ten vlastní projekt, ale že to je taky to, jak se říká, dokáže prodat. A když to ti studenti umí prodat, tak jsou to přesvědčivější a potom jsou samozřejmě úspěšnější i v těch dalších vyšších stupních soutěže. Velikonoční motivy rozjasnily vstupní prostory Otrokovické radnice. Pestrou výstavu připravili ratolesti z mateřské školy a podle prvních reakcí návštěvníků je skutečně radost pohledět. Mateřská škola Otrokovice nachystala velikonoční výstavu nejenom pro pracovníky městského úřadu, ale pro všechny návštěvníky a samozřejmě i pro rodiče dětí. Tuto výstavu nachystali děti a učitelky z mateřské školy Otrokovice z odloučeného pracoviště Zahradní 1202. Jsou tady velikonoční motivy, takže přijďte se inspirovat a podívat se, jak si můžete vyzdobit domov přesně před Velikonocemi. Takže samozřejmě tato výstava není připravená hned a už od začátku roku 2016 děti pracovaly tady na těchto velikonočních výrobcích. Ale to není jenom jedna věc k Velikonocům, vy si sami v jednotlivých mateřských školách můžete jít zkusit vyrábět velikonoční věci, to znamená různé věci, které potom použijete na Velikonoce, protože mateřská škola Otrokovice ve všech zařízeních připravuje velikonoční tvoření. Potom máme další takové překvapení a jsou to dny otevřených dveří, takže v týdnu od 21. března se můžete podívat do všech školek a nemusí to jít jenom noví rodiče, ale i vy rodiče, kterým vám děti už chodí do mateřské školy, se můžete jít podívat, jak to vlastně ve školce chodí. Oh,
Metal PS Mezinárodní atletický meeting Otrokovice se letos v městské hale přehoupl přes své 18. narozeniny. A jak je už tradicí, před večerním vystoupením špičkových atletů dostali v dopoledních hodinách prostor i jejich budoucí následovníci z řad atletických přípravek či žáků. A opět ten vymotaný doběh. Krásná akce, letošní 18. ročník tady toho Metal PS meetingu. Bylo tady zastoupení hodně škol, máme tu dokonce opravdu kvalitní, řekněme, atletické talenty. Jsou celkový vítěz jedna dívka, která měla 3 zlaté, jeden kluc měl 3 zlaté, ještě další medaily. Opravdu skvělé výkony, to znamená, je to ta všestranost, možná z ní budou třeba 10 bojaři jednou, možná i 10 bojařka. A já jim přeju všem, i těm, co nevyhráli, zúčastnili se, aby se jim dařilo v té sportovní kariéře a aby hlavně sportovali dál, protože život není jenom u počítače sedět na tabletu, na mobilu, ale o tom sportu, protože sport i spojuje lidi, vznikají nové vazby, přátelství, takže je to krásné a já jsem rád, že ten meeting tady v Otrokovicích je pravidelně pořádán. Město Otrokovice samozřejmě patří mezi základní a velké podporovatele sportu. Sport opravdu přesně je jeden z těch prevencí proti těm sociopatologickým jevům, takže snažíme se podporovat sport aktivně i pasivně formou dotací a bude to i tak nadále.